Takže čus lidi, já vás uvítám u dalšího videa. Tentokrát to bude taková výzva. O co půjde? Já když natočím video, a u toho videa bude 15 a více like, tak vždycky když toho dosáhnete, tak udělám soutěž o nějakou postavu. Myslím, že někomu se to hodí. 15 like myslím, že není tolik. A druhá podmínka je, že to musí být 100 plus zhlédnutí, což myslím, že také není problém. Ale rozhodně to nechci bugovat, spíš to sdílejte mezi své přátelé, takové to způsoby. Fakt nechci, aby někdo prostě mačkal pořád F5 a takový. Takže tak, takže to je taková menší výzva pro vás. A tím bych asi teďka skončil, tohle bylo takový úplně krátký, taková pičovinka. Ale myslím, že někomu se to bude hodit rozhodně. Takže jsem rád za každý zhlédnutí, za každý koment a za každý like u videa. Nehorázně mě to potěší. A jestli si někdo myslí, že to dělám pro prachy, tak jste na velkým omylu, protože nemám partnerství u YouTube, tedy u AdSense. Nejsem tam vůbec, ještě jsem si na ně nezažádal a ani to nemám v plánu, protože mi je to k ničemu. Takže já to dělám čistě pro můj dobrý pocit, pro vaše pobavení, aby si někdo nemyslel. Dobrá, takže přeji hezký zbytek dne, nebo kdy na to koukáte a čus.